Mami, já jdu ven, tak pa. Seš pořádně oblečená? Máš pod tou bundou mikinu a triko s dlouhým rukávem? Je tam zima! Mám všechno, pa pa. Mami, podle mě ti kecá. Ať si rozepne tu bundu. A to prdela, to je blbec. Vrať se a ukaž, co máš pod tou bundou. Já si to myslela. Děkuji, že jsi mě upozornil, Peťo. A Delino, ty se vypadni převlíc nahoru, vem si pořádní ponožky, mikinu, svetr, šálu a čepici. Nebo máš za racha. Nemáš zač, mami, já vždycky rád pomůžu.